Vážení diváci, vítáme vás u silvestrovského speciálu. V posledním roce 2019 jste se mohli dočkat například série Metrobus adventní kalendář 2019 tramvajové tratě, ve které jsme prošli všechny koncové úseky i centrální úseky tramvajových tratí v Praze. Asi si nemyslíte, že těch 24 dílů jsme zvládli bez problémů, takže si teďka užijte sestřih všech nepovedených scén a kuriozit. Musím tady na sobě ukázat, kde je tady krásný výhled. Tohle je krásný výhled. Na stromy? Jau a mě rupo. Jau. Vlog tu. Tady asi nemůžeš úplně jezdit. Kretén, fakt ty vole. No. Vraťme se na konec září, to byl totiž čas rozdělit si, kdo bude moderovat jakou trať. A jak jinak, než náhodným losem. Aslex, Anlex, Dan, Honza, já, Michal, Martin a tady. Takže tady dám zase minimálně jednu až, nebo vlastně jedna a dva jsou zabrný, tak to dám, že to chci odetří. 24. Tak je prvního nosu pro Aslexe a je to číslo 23. To je trať, Národní divadlo, Jiráskovo. Prostě je tam někde. Čtyři videí je rozděleno a my se můžeme vrhnout na jejich natáčení. Samozřejmě s pečlivou úpravou vzhledu, zejména vlasů. Když máme vlasy, je na čase najít správné místo na kameru. A taky správného kameramana. Já to snížím na tvojí úroveň. No, to nebyla narážka, na to, že jsem malej. Uhni! Uhni! Staň, nehybej se dopředu. Do tou čáru zůstaň. Tady takhle. Co když pojede tramvaj? Ježíš, tramvaj. Ne, máš ukázat tu čáru. Je pocit. No, nechoďte tady. Můj most. Chceš tam, jak je tam ta tyč, no. Ten záběr. Ta za tebou a končí to a nakrej to. Že nevíte, kde jsem? Jsem na Špejcharu. Nejkapacitnější nepoužívané smyčce v celé Praze. Ne, mi tam vidět ruka? Tam vidět moje ruka. Trošku dál, jakoby. Teď ho zakryl, takže níž. Tak a takhle ještě. No, tak přibližně takhle o ten plo, když se opřeš. Scéna, nevím. Kde to slunce se posouvá úplně světelnou rychlostí. Vypadá moc jako učitel. To vypadá, že ještě tak nedáš ty ruce, ale jako to v pohodě. Slunce se nepomohl rozhodovat. Chtěl jsem na to vyskočit, ale to bych nedal. Ať mluvíš o pozor. No ale tady začíná ta trať. Tak už máme pozornu. Protože to byla pozorna ta trať. A jak to ví jak ty lidi? No tak to nemusí vidět. Sled tunelu dokázali krásně připodobnit starověkému Vyšehradu. Není starověký. Tak by začíná středověk. Nevím, co starověk. Starověk v Česku nebyl, že? To je ta římská doba. To je to, kdy my jsme měli pravěk a hned jsme přišli do středověku. Schválně má Vyšehrad. Wikipedie poradí. Historické hradiště. Hradiště, tak to je starověk. Druhé poloviny 10. století. Vzniknul. No, ale už je středověk. Asi jo. Dějepisná vsuvka. Asi největší nepřítel při natáčení záběru je hluk. Ať už artificiální, anebo přírodní. Eee.
Jo, to je tohleto. Rozfoukávač prachu. Pání Hluk, hrozná tramvaj. Ještě tato hruza. Nejodpornější tramvaj v Praze. Tady máte důkaz, že je to opravdu vytížený. Nedá se tady natočit video, rozumě. A hlavně je to velice vytížený kopulářskýma vozama. No. Myslel, že chce předjít, že tramvaj. Pasujem prostřech. Není v tom, že... Hergot, pocený vítr. Dobře. Vítr. Nej. Příjemný, příjemný. Velmi příjemný. Všechno lítá, co peří má. Se ničím nezdržujme a pojďme rovnou na to. Ty švejde s nákladňákem, já tě tady nechci. Musí mít tak malý péro tenhle. A jakmile odstraníme hluky, přijdou před kameru nic netušící lidé. Lobenova, Hloubětín, Vysočanská a Palmovka. Tak ještě bez pištění zkusíme. Nechoďte mi tam, nechoďte mi. Zase tady někdo půjde. Máme to na Silvestra. Dělej, mluv, ignoruj to. I když ještě víc naštve, když lidi pro ten svůj závěr potřebujete, ale oni prostě nejsou. Co? Lidi. Lidi potřebuju. Lidi. Tady nejsou. Jsme v blbý chvíli. Řekl bych, že musíme jít jinam. Tak jdem mnou. A jdeme na scénu. Tipněte si, kolikrát je potřeba takové souvětí říct, než bude poslouchatelné. Že nevíte, kde jsem? No já taky ne. Že nevíte, kde jsem? No já taky ne. Já jsem zapomněl, jaký je ten scénář. Mějte se hezky a už teď se můžete těšit. Já jsem Babišovej, to můžete. Je to kampaň. Mějte se hezky a už teď si to přesně to víte, tak to jsou to, že se sám člověk začne smát, jo, jako by to řekl. Jo. Může čet. Co mě to jde? Co to nedám? Vám, že jsem vám hezky a už teď se můžete těšit na zítřejší díl. A už teď se můžete těšit na zítřejší díl. Co to bude? Od třetí k třetí. Doufám, že jsem vám tím skákání. Tak to je ode mne pro dnešek. Tak to je ode mne pro dnešek všechno. Doufám, že se vám ještě bude. Mějte se hezky a už teď se můžete... Už teď se můžete těšit na zítřejší pokračování. Ahoj. Super. Jo. Podle mě velmi využívaná a na její stav je i docela dobrá. No, asi takhle to na její stav je i docela dobrá? Co tím chci říct, že vypadá dobře? No, že vypadá dobře. Ne, že nevypadá dobře, ale je používána. Z Čechova náměstí přes náměstí náměstí sýru. Z Čechova náměstí přes náměstí. Já už zas málem řekl náměstí sýru, ty vole. Ne, pro. A kdy nás tam... Nastavišti, hoveš. Konkrétně na ulici Křižovatek, tyjo. Fakt jako úžasný. Podívat na další část, a to trať Starý Lehovec. Starý Lehovec. Koňka. Koňka. Srala, teda. Hovná, jde tak.
Protože co čert nechtěl? Koňka. Koňka. Dobrý, já se otočím a budu se smát tam. To je ti horší. Že to jako správný moravárka musím říct, ne? A podívejte. Ne, podívejte. Když se podívejte na tu koňku, podívejte se na tu koňku, ano? Město tam zabírá, my tam nemůžeme postavit elektrickou dráhu. Je to pomalé, ne? Teď to táhne kůň, kudá koník, že to tam musí táhnout. No, tramvaj, ne? No, já vím. Bliká ti baterka. Dělej, jede. Na 6 místech Botič a na 3 Rokytku. Co jsi to řekl? Botič? Botič. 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 To je Botič. Botič. To je Botič. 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 Je tam to a měký je to Botič. Ale co je to Botič? Botič. Nejde to Botič. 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 Botič, oslova Botička. Podle mě. Celá trať mezi Odstávnou a Pražským hradem je vedena. Celá trať mezi Pražským, já jsem řekl Pražským hradem předtím. No. To jsem říct neměl. Wow. Přím mostem a Odstárnou mostem uprostřed silnice. Mostem. Společně s autobusy. Mostem. Není to Moštárna. Není to Moštárna, je to Odset, ne Mošt. Já jsem řekl Mošt. Prašný Odset. Celá trať mezi Prašným Moštem a Moštárnou je vedena po vlastním tělese společně s busíky. A mimo křižovatek. Tak normálně, no. A jupíky, a jupíky. Roubíky, ty jupíky, ty roubíku. A když to jde dobře, nezbývá, než si užít naskytlých situací. A nejlépe se přitom nezabít. Hodí na zem, jako to, když se přikrš na zem a pak po chvilce vstaneš. Jo. Ideálně před tím autem se skrčí žena a tramvaje se převedly nahoru na Evropskou ulici. Zde vznikla smyčka sídliště Petřiny, která byla v roce 1961 rozšířena na dvoukolejnou. A ve středu této smyčky je parčík, díky kterému je provozování šatouštva na této smyčce dodnes příjemnější. Scenarista doporučuje, já ne. Šatouštva. Tady, vážení diváci, vidíte vršovický unikát, tedy přechod, na který se dá dostat jenom tak, že vlastně přelezete zábradlí. Tohle je zastávka Bohemians, kde je kuriózní přechod, nebo respektive dva přechody. Tady je takhle jeden přechod. A tady je druhý přechod. A poté usedni. Je to jenom trochu studené. Mimochodem, tohleto je sběratel různých schémat a teďka jedno zničil. Já ho opatrovávám už kolik let, téměř nepoškozeno. Kolik let? Už to v březnu. No, to už je rok. Ne, není. Ta tubera, to je hrozná. Je hezky, no. Nefouká. Takže to vypadá, že to mohlo být třeba na konci listopadu. Jako, tohle video je předtočené už dávno, vůbec ho neděláme na poslední chvíli. 21. Do kalendáře, tak je 21. prosince, ale 2018. Jo, ne 19, ale 18. Jo. Já, to je blbost, aby to bylo prosince loňského roku, když není sníh. To byl sníh? Pardon, je to sníh minulýho roku. 2017, jo? 19. Ne, musíš, ne, to má, musíš rafa. V roce 19 až 22 ústřední vojenské nemocnice. A nebo ještě to je jeho druhý způsob. Jmenuje se vykloubení ramena. Bla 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 bla, ústřední vojenské nemocnice. Na kolejná trať, od Odstárny na Balovánku. Dobrý den.
Každý den pro vás máme nějakou trať adventního kalendáře. Ani dnešek tomu není výjimkou. Musela by se a každé zrušit... video končí. Takže i to dnešní končí. Musela by se zrušit smyčka, což já osobně hodnotím jako velkou chybu. No, to bude mít třeba čerado. No. To budu, no. Vážení diváci, děkujeme, že nás sledujete. Bez vás bychom totiž nikdy nebyli tam, kde jsme teď. Během adventního kalendáře 2019 jsme dokonce překonali dva velké milníky na YouTube. 3000 odběratelů a 1 milion celkových zhlédnutí našich videí. Víc jsme si ani k Vánocům nemohli přát. Takže už vám jenom přejeme hodně štěstí do nového roku a budeme se těšit u dalších videí v roce 2020. Ahoj! Nezapomeňte odebírat Metrobus, jo? A Instagram a Twitter a Český biatlonový svaz, jo? Díky moc, čau! A připojte se na Telegram skupinu.